když se hokejky zlámou, tak jedna jejich éra končí. Ale u nás jejich nová éra začíná. Tohle je moje práce. Přivezl klientovi hokejku, není doma, jsme domluvený, nechám ho jít tady, máme to vyřízený a jdeme dál. Se to teoreticky hodilo třeba hned teďka, ne o víkendu, ale do 21. v pondělí například. V pondělí dobře, ale leda na večír, protože já přes den mám práci nějakou. Takže dvě hokejky jsme přivezli, jednu si odvážíme, tady nějaký problém, tady vlastně část, kterou jsme opravovali my, myslím, že to můžeme vzít jako reklamaci, je to takový na hraně, ale stavíme se k těm věcem čelem, to, co je naše práce, tak ji chceme dělat pořádně, takže to vezmeme jako reklamaci a za 14 dní to přivezeme zpátky a hokejka bude funkční dál. A abych věděl, čí to je a nemotalo se mi to, tak si to musím označit, popsat, i to je naše práce. Nejhorší je, když má člověk v kufru bordel, teď to není ideální. Jedeme dál. Takže přijeli jsme do Poruby, přivezli jsme hokejky opravený, tak jdeme na to. Nejdražší hokejka momentálně. Byly tam 3 pravačky, Honza chtěl za ně 3 levačky, protože vás máme rádi, tak jsme vám tam dali 4 levačky. To nedávám na vrátěci, protože už to dneska berou. Jasně. Ale každopádně, tohle je od dorostu, ale to jsou jejich vlastní, takže to potřebujeme vrátit, že jsou jenom A je to nějak pojmenovaný? Mají tam jmenovky? Mají to, tady mají napsané, ale to mají tam blbě napsané. Hele, já to udělám tak, že tyhle budou zase u sebe, až je přivezu. Jo, takže tohle je dorost. Tady. Takže já to jenom ať vím. Říkáte dneska 18, že jo? 18, 10, dorost, Poruba. Takže maximálně budeme brát zpátky krek, želoka 90 flex. Ostatní si vemte a Jasně. Mně stačí, když někde prostě napíšete, potřebujeme levačky 75, 28 nebo 29, prostě jo, ten parametr a i nějakou vejšku, protože vy to máte asi pro dorost a pro juniorku, že jo. Takže oni ty kluci, že jo, a na těch brusích jsou nějak vysoký, tak abych viděl, že prostě minimálně třeba 165, maximálně to je jedno, protože ta hokejka se řízne a teďka potřebuji vidět flexy, záhyby, strany, po případě třeba si by někdo si bude vymrčovat a řekne, že já chci jenom hyperlight tu dvojku, se a tak dále. Takže jako my vám to pak upečeme úplně na míru, není to problém, teď je to jenom o to, jestli ty řekneš takových nějakých 10 udělej, anebo jestli ty mi spíš pošleš 10 parametrů a já aby na to uděláme přesně na Dobře, tak já se budu vždycky domluvat s dresíkem a zjistím, co bude potřebovat. Budeme tahle psat. Jo, cenu tam máme dohodnout, tu můžeme nechat, to je úplně v pohodě a myslím, že to tak může to asi fungovat. Tohle to už jde asi k nám, protože to je v té části, kdy se vlastně ta hokejka začíná tady rozšiřovat, takže to bude asi plátováním a ne štěpem. Takže si myslím, že tohle se načekal bokem a zeptat se. Dobrý, pohodě. Takže 10 je tam a tady teda bude 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 a 20 je servis. Plus tohle, když teda jdeme. Jo? No. To je vaše a plus teda tady tenhle ten dorost, ještě ten mám celý. Dobrý, pohodě. Děkujeme. 18. 10. Poruba.
Výkup. Boruva, ano, ještě to upravená. Tady zakla, popravit a zpátky do hry. Jak pravý klasik, back to game. Někdy je to hlavola, na to tak, jak si byl. Když je dobrý spodek, tak se z toho dá udělat dobrá hokejka, ale musí to být samozřejmě ta samá, nemůže to být jiný model. Ale pak, když se najde dobrý spodek, dá se to napojit, když to chytneme do dobré vejšky, tak hokejka může hrát dál za minimální náklady. Dobře zabalit znamená dobře naložit. Není nic horšího, než když vám hokejky běhají po autě, mlátí se to tam o sebe a pak se ještě pomíchají. Takže vždycky to potřeba popsat. 18, 10, Boruva, servis. Máme vyúřadováno. Nanosíme a jdeme do Vítkovic. Potřeba si tam naskládat tak, aby to mělo hlavu a patu. No, takže vezmeme bratru nějakých 35 hokejek, 40 z Poruby na servis, na výkup, Jauweiss. Nejhorší je, když si zarvete ty voštiny, které lezou z těch zlomených hokejek do ruky. To je pak nejlepší na šmirgl. Ideální do auta, nehejbe se to, nemlátí se to, je to skladný. Tak. No, takže v Porubě spravili zimák a vypadá to takhle, je to moc hezký, no. Jsme v Vítkovicích, klasicky přijeli jsme pro hokejky, přivezli jsme hokejky, teďka o tom nějak diskutujeme, debatujeme. Takže, Páťa nám to tady připravil, úplně vzorově. To znamená, to jsou hokejky, které my budeme vykupovat, které spravíme a půjdou dál do života. Tamhle jsou hokejky, které se opraví a půjdou zpátky do Vítkovic a také to děláme každých 14 dní a funguje nám to výborně. Je to legální a všichni jsou s tím spokojení. 10. minuta, bum, říká, jasně, dobře, OK, tak jako vymalováno a ne, no. Říkám, no tak dobře, 4-2 ještě dobrý, 5-3, no ještě dobrý. Páťa byl dokonce tak hodnej a poprosil jsem ho, jestli by nám dával ty, když se zkracují hokejky, tak těm klukům extraligovým, tak tady máme ty otřesky, to znamená, my jsme potom schopní v podstatě ty hokejky, které jsou krátké a my je chceme nastavit, tak je nastavujeme v podstatě těma samejma kouskama z těch hokejek, takže to není něco jiného. Dáváme stejné věci ke stejným věcem a funguje to výborně. Takže teď si to všechno popíšeme, aby nám to sedělo, aby se nám to nepomíchalo, aby jsme věděli, co je odkud. No a tím, že nám to Pája takhle po 5 pěkně naskládal, tak to už bude jednoduchý. Největší problém to do toho auta nějak narvat a dostat to tam, ale my si poradíme. Golmanky, Vítkovice 1, Vítkovice 2, Vítkovice, výkup 3, Vítkovice, výkup 4, Vítkovice, výkup 5. Takže toto je oprava, toto je propaná poláška, toto je Vítkovice, golmanky.
Teď on si to ten Janek nevzal. S Jankem. Tak, zavoláme Páťovi, ať se vrátí, protože si zapomněl vzít golmanky. Tak. Věci do stínu. Páťo, prosím tě, ty jsi zapomněl vzít hokejky, který jsem ti přivezl, vrať se ještě. Dám to na vrátnici. Dobře, jasný, hele, máš to na vrátnici, jo? Zdravím, takže teďka jsme zrovna v Havířově, nádherná arena. Moje srdeční záležitost, další náš partner obchodní, tak se jdem podívat, jak v Havířově jsou na tom s hokejkama a jak se jim tam daří. Tak pojďte se mnou. Dobrý den. Takže jsme v Ostravě na Kurtech, tady u mého spolupracovníka pana Poláška, který prodává naše hokejky a má tady sběrné místo, takže se tady dají dát hokejky na opravu. Pojďte se podívat, jak tam vypadá. Dobrý, to je vaše hokejka. Paráda, no. Ježišmarja. Jestli při tomu KFCčku? Ne, 16-15 metrů čeká kolega do 10 na píska. Ale přijď, já nebudu zamíkat, klidně